Ahoj. Ahoj i za mě. Jestli jste obchodník, manažer nebo majitel firmy, měli byste zpozornit. Zajímá vás, jak prodávat v době covidový? My už jsme na tohle téma udělali webinář v květnu a jelikož na něj byly fajn ohlasy, psali jste si o pokračování, tak jsme se rozhodli, že pro vás to pokračování uděláme. Doba se zase změnila a je čas na vyhodnocení změn a implementaci nových strategií. Prodej musí pokračovat. Firmy, které nebudou umět prodat svůj produkt, jednoduše nepřežijou nadcházející krizi. A pro někoho si troufnu říct už reálnou. A jestli vás zajímá, co bychom změnili, nebo co jsme změnili jako obchodníci nebo majitelé firm, tak se registrujte na online webinář 7.12., který je bezplatný, opět jako podpora pro obchodníky v téhle době. Možná se změnila vaše cílová skupina, možná styl prodeje, anebo jenom musíte vynaložit víc energie na překonávání překážek v prodeji. Sami jsme v našich firmách museli udělat hodně změn a pomáhali jsme se adaptovat i mnohem dalším společnostem. Obsah webináře bude hodně o vás. Podle zaslaných dotazů, ale i tak jsme si připravili hodně zajímavý a praktický obsah. Ode mě se hodně dozvíte, jaký dovednosti vlastně v souvislosti s online musím zvládat. Jak se sebou pracovat, abych pořád prodával a na čem vlastně pracovat v obchodním týmu, abychom se podpořili a společně využili toho měnícího se trhu. A jsem rád, že se nám podařilo domluvit čas i s našima partnerama školícího centra. Trenér telefonování Jakub vám prozradí, jak vlastně zlepšit úspěšnost domluvení schůzky u vašich zákazníků, protože na každém zákazníkovi dneska záleží. Jak řešit námitky, aby nebyly problém a jak na prodej, na příchozí lince, abych nebyl nutič. A zkušený podnikatel, mentor top manažeru Libor, se s vámi podělí o to, co nás vlastně naučila ta první vlna a jak ji využít pro rozvoj firmy. Na co se zaměřit ve firmě, abychom se adaptovali na neustálé změny, které musí přicházet. A jak má vypadat sebeřízení lídra v téhle krizi. Takže pokud vás obchod živí a nevíte, co budete dělat 7.12. odpoledne, tak teď už byste měli vědět, co budete dělat. Registrujte se a napište nám svoje témata, která byste chtěla pořešit. Takže se budeme těšit 7. prosince v 17 hodin. Udělejte si registraci, poznámku do kalendáře a případně pošlete i tuhle událost někomu, komu si myslíte, že by pomohla. Úspěšný obchod.